Takže já vás tím zdravím a vítám vás u našeho nového videa z hry APB Reload. Je tady se mnou Joker. Čau. A jsi ještě přihlášený nebo ještě ne? Ne, ještě ne. No, nám to trošku blbne, mě se taky teď trošku laguje, hlavně kvůli tomu frapsu teda. Ale tak jo, už to tady skončilo, že hraješ. Mhm. Tohle je internetová hra jenom, i tady single player. A co ještě, no. Podobně zná GTAčko. No vlastně něco jako Saints Row, Mafie, no, vlastně. GTA, tak. No Mafie to je. Tak ale taky víš co, je tam taková trošku napodobenina tam toho je. Hrajete teda tady z pohledu té třetí osoby. A máte tady přestřelky s jiným gangem, no ne gangem, policajtama. To je docela rozdíl. No já, tady, já jsem si vybral tohle autíčko, protože to je fakt fajný. A hlavně s tímhle autem můžete vykrádat obchody. A už jste se přihlásil? Já jsem. A ok. Tak řekni, až bych přihlášený. Jo. Ty vole, to mi hrozně laguje. No mi právě taky to začalo lagovat. Fuck. Fuuu. Ale mě se vždycky třeba, i když natáčím Mafii, tak jsem to trošku víc seká, než když nemám za ten fraps. Ale... Aha, no tak tady už jsou. Tady jsou hajzlové. Tu vás mám hajzle. Tak mě potom přizvi, jo. Já si přihlášu do toho Waterfront. Počkat, já už mám tady. Teďka jsem si vzpomněl na Himim. Proč? Jak tam si udělá bár ty písničky. Up and down, up and down. Viděl jsi? Jo. Já nevím, s tím autobusem. Hajzl. Bus stop, up and down, ne. Ale nebyl mafia, ale to... No dobrý, jsem tam. Tak mi přifizujem. Přifizujem, tak ono se dělá. Já už jsem tam s tebou, pojď. Jsi tam, dobrý. Kde jsi ty? Já jsem na tý... Je fakt to základně. Tak de facto za mnou přijeď a já si jenom na chviličku odskočím. Jo, jo. Čekaj. Ale to bych nejdřív musel vidět, kde se jako ještě nevidím. Menší problém. Jej. Jdeme sražit lidi, bude sranda. Jeden dole, druhý dole. Au, jak jsem to byl já. Jeden, druhý, třetí, jo. Uí. Uí. Jo, já rád srážím lidi. Teďka jsem vykradl jakože obchod. Což mi samozřejmě nikdo nedosvědčí. Tak to mi jde, dosvědčíte tady to. Já jsem rozhodně nic neukradl. Jsem zpět borci. Jo. Říkám samozřejmě, já jsem nic neukradl. No jasně. Jenom mám plný auto, jsem čo. Hej, počkej, jak ono se vlastně vykrádá, to musíš nějak přece rozbít to sklo a... Jo. Napravdu a... A jenom jako otázka, kde seš? Mám takovou, to jsem v přestřelce, víš co. Jseš u toho loot? Jseš tam? Aha, ne, přijď, tenhle jsem tam. Nevolej fíze, smrde. Tak prostě jsem vlastně nevím potřeba. Hej, čau! Kde jsi teď? Já vykrádám to auto, co máme vykrást. Máme co vykrást? Jej do toho bodu, prostě. Ten, Captain Hammer? Teďka začínáme se, no. Sakra, jak se zapíná mluvení? To není potřeba. A jenom chci se těž vynadat, jim kretenům, že aby na mě nemluvili. Co, kretenům, když tě dáme spolu? Ne, protože já když jsem v blízkosti někoho, kdo má jakoby za tým mluvení, tak ho slyším taky. Divný, to nemám. No dobrý, já to vypáčel, tak kde seš?
už tam jedu. Jak daleko jsi po tom? 200 metrů. Já jsem 80. Já jsem celou dobu teď do jiného bodu úplně. Do háje. Když to žíky vůbec nevidím, tady. Aha, no. Já tam neměl načetlou mapu. A celou dobu jsem boural rozdíl a nechápal to. No tak to u tebe je normálka. Fuj, to seklo. Já tam dopadal zrovna, to, jenom vidím tu bazu. Mě se tady celý seklo úplně. Já, je pohodně všechno. Jo, jo. Já musel jenom vypnout a zapnout fraps. To se mi občas stává i u Mafie, ale u Mafie se to staví na chviličku jenom. Já jsem dám. Tady to máte. Tady mám úplně srysovaný auto, ty vole. Potřebuji jiný auto, tohle se mi už nelíbí. Široký výběr sortimentu tady mám. Třeba ty chci ne. Ty vole, co to je kunda? Co si mám vidět, třeba nějakýho sportáčka světa. Ty vole. A nebo něco pořádného a zároveň i sportovějšího. Ty vole, sar na to a dělej ty mysle už. Ne. No Matyle, ty jsi tam, jaký autíčko si vezmu? To? Ne. Můžeš pohnout, prosím tě už. Já už mám 500 metrů. 500 metrů, já jsem to 30 metrů. To bude takový problém, že já jsem měnil auto, protože mi to jedno skoro buchlo už. To je tvůj problém, hlavně už má ty. Já jsem si teď mnohem rychlejší auto, takže tam budu během půl minuty. Klidně mi to i odpočítá, vej. To si já jsem nebyl do něj stříhal, mi sundáte. Po tím, že má lepší údaje hodně. Tak jak daleko jsi od toho už? 30 metrů? To víc se počí na mě. Aha, on mě zastřelil. On si říkal, počkej na mě. Já jenom vylezl se auta a mě hned sundá. Dobrý, já jsem to musel vypnout a zase zapnout, protože já jsem potřeboval nechat načíst texturu. Mhm. Tamhle to? Ale máš vůbec zmáčky F-ko? Cože? F-ko, máš zmáčky? Jako, zmáčky. No, protože já tě vůbec nemůžu najít. Zluho se mi páčil auto, vole, ale se to se může posrat. Dobrý, to je. Dobrý, furt natáčíš? Jo. Dobrý. Máš zmáčky F-ko? Co tu máčknou? F-ko? No. To bych vyskočil z auta. Teda káčko se jde. Jsem smáčku. Protože já vidím jenom frozen. Víte, co mi umřete? Jděte do hajzlu. Jděte do hajzlu. Jděte do hajzlu, nechte mě. No já tam vidím jenom toho frozen. Jděte do hajzlu, jděte do hajzlu. Hej, jdou po mně, to mi stačí. Tak to ne. Dal jsem ho. Dobrý, proboval jsem se. Já tam jenom přijedu a už jsem mrtvý? Dobře. Toto je sakra za misi tohle. Dobrý, já to mám. Děkuju. Schudně. Vím, že jsem to auto šetřila celý Vánoce, ale já ho potřebuju víc. Schudněte. Sakra. Když na to já tady schovám. Ty vole, zase. Mě neustále zabít, ano, asi jenom. Jsem jebal. No, to je tak jako, zima, kde se ještě celou dobu. Jo, to až uvidíš to video, tak se to posledně nesmích. Teď dělej ty mise. Já nemůžu, já mám převrácený auto a oni tam u mě stojí a tančej. Dělej. Tak přijeď ke mně. Já tě právě nevidím.
Já jsem tam u toho Execute Capt Hammer Sergeant. To tady vůbec nemám. A oni se mi tady vysmívají do ksichty. Mě totiž neukazuje to, že vůbec hraješ. Jdu do hajzlu, tady dám, dělej Gangnam Style. Víte, co mi můžete? Já jim mám prostě strhnu. Jsem je, jsem s nima vyjebal. Můžeš už tam přijet skončně? Jo, kdybych nebyl v obložení fízlu, tak bych tam klidně dojel. Fízlu? Ano. Kdo po tobě může, když jdeme proti nějak jednomu hráči? Za mnou šli, prostě šli policajti. A byli červený? Byli černý. No tak to řešíš. Ty se i nebyser. Jo, ale oni mě zabíjeli, já jsem tam k ním přijel, spadl jsem z mostu a zůstal jsem tam stát a oni tam vedle mě stáli, čekali a tančili tam Gangnam Style a vysmívali se. Proč na to dělali? Fuuu! Dojeď už tam. Mission over, you lost. Víš proč? Protože vůbec tam nedokázal přijet. Byl jsem tam jenom já. Tak to je, že já si tam. Protože oni byli jakoby u toho vysvětce. Lighter. Teďka je další mapa. Teďka dej k. No. Že bych pílat Ypsilon? Ypsilon? Káčko, máš na to povolení, ne povolení, na další prostě misi. Kam mám jet? Já nevím, prostě tam, kde máš misi. Mamička, to poznám jak, předpokládám, že já si dám, ale... Čeknu to. Teď jsem mi objevila mise, jak to o tom jo? Vezmu si rychlejší auto, protože tohle je strašná krachna. Dával bejku. A tam, už to vidím. Už tam mažu. Já ti to vůbec nevidím. Já jsem u toho asi 1000 metrů, víš co, takže. Já bych se spíš dělal, kdybys mě viděl. Taká šikovna. Schudni. Dobrý. Jsou taky chybí. Jsou si taky vtipný. Tak to bylo... ...na govno. Jak bych řekl, rusák govno. To si děláš srandu, mi zabije. Tak tam radši přijeď ty, ne? A neříkej se mi Ty vole, já tam jedu co nejrychleji můžu, já jsem od toho 1000 metrů. Teda už jenom 400, sprek. No já jsem takhle teprve, až teď jsem od toho 400 metrů, takže jsem tam asi těžko mohlo, že... Teď už předtím si, už předtím si říkal, že tam jsi 40. Už tam jedem, baby. Už tam jdem, už tam budu. Poměšuje vlastní. Cože? Poměšuje i vlastní. No nic neudělá, ne? Jo, udělá. Jo? No, kolik metrů? 50. Víš, co je, jako jak jsem dostat? Já tě teda vůbec nevidím. No je... Capture, že jo? Tam mám jít do capture. Capture? No předpokládám, že jo, protože tady nepevně někdo jde. Chudni! Chudni, hajzl! Do hajzl! Nechci, ale já tady stojím a to vůbec nikdy nevidím. No, protože jsem mrtvý. A beberelot. Co to do hajzlu je, ty vole, za hru tohle? Ha!
Jak se jmenuje ten bot vůbec, kam mám jet? Mně se zdá, že hrajeme úplně každý zvlášť. Spíš. Taky. Jak se jmenuje ten bot, kam mám jet? Capture? Stávím na tom, teďka nemám hold. Jak? Hold. Hold? Taky tady nemám. Já mám capture maximálně takhle, nevím, co tady myslím. Co musím dostat, než by mě zabili. Těžké. Druhá je. Schudni! Jsi se opust skupinu. No. Když bych tak mohl, já jsem teď mrtvý. To je zima. Já nevím, prostě to... Hej, opust skupinu. Opust skupinu. No, dobrý. Teď tě pozvu. Dobře. Dar. 100. Fail. Žádný takový debil tady nebyl nalezen. Aha. Ti dám ty vole debil. Sorry. Dart. H. No chyběla H. Mi neříkej, že z těch milionů lidí se nikdo nemenuje Dart. Michal ani jeden. Kdybych tam napsal HGLMFLPS, tak bych tam možná našel víc lidí. No ty jsi taky šikovný, že jsme sem přijel s oktávkou. Tak posláš mi to? Poslám. To je hotový super tohle. No a dá si jak káčkou? Ne, až teď. Ne, prostě mám to video. Ty jsi taky šikovný, že jsi mi zalagoval počítač. No teďka, můžeš dát K. A chceš? Teďka dej K, zmáčni to. Jo, už jsem ready, už to tam mám. No já vím, že jsem prohrál misu, já to nemůžu. Já to se nevidím. Dobra, kdo to zase přišel? Jaký hasty ty vole? Já už vůbec nemám, že jste se mnou v týmu, ano. What the fuck? To proč ho odpouštíš? Já tě neopustil. Opustil mě. Čeku. Nevím, přizvi mě. No, už jsem s tebou, ale zase tě stejně nevidím. Měl bys jako kamaráda? Jo, jo. Zkus dát Bčko. No, nic se nestalo. To je divný. Máš misi vůbec? Ne, jo, jsem v, jakoby já jsem teď v misi. A co máš? Guard? A co? Nějaký guard. Máš jenom jednou, ne? Dvakrát. Na to. No, no jo, oktávka ten twist. No, to je prostě oktávka, tohle. Na oktávku nikdo nemá. No. A, schudni! Fuck. Se říkám, proč jsem nehrál za policajty radši. Můžu se změnit ještě? Ne. To bylo osadový rozhodnutí. Čízové jsou lepší. Jump, bitch. Jump. Hej, přizval jsem tě. Potřebuji auto. Bude někdo tak laskav, přijde mi před ksicht s tím hnusným autem.
Nevím, já tě furt nevidím, až jo. To nějaký fail, ne? To není možné. A tam nějaké auto. Chudně. Gunbill se připojil. Ale toho vidím. Já vidím jaký vás tyho. Jo, no jo, prostě naše oktávka. Na oktávku nikdo nemá. Že vrátí dodávku. Tak nějaké auto neumí. Zlaguje. Chudni. Ne, autíčko. Dávám přednost Renaultu. Nic takového tady podobného není. Tak Ford. Nic tady takového není. Schudni. Co to bylo? Kam je to bez jedy, sakra? Tohle nějaký. Ne, to je mailbox, to nechci. A jdu na druhou stranu. Já jsem ale kreten. Bez komentáře. Je došlo náboje? To se mi ještě nestalo. Mě vždycky dřív zabili. Jo, fuck. No, vlastně tě prostě nebudu. A, ah, fail prostě. Hej, vidíš nějakého toho hastyho? Ne, Gunville. Víš, opust skupinu. Ty vás udělám dneska po třetí. No, a jako nevím, či mi chybí. Já už ji nikdo můžu opustit. A víš čím? Co? Kde to vůbec hledá? Já to hledám. Fůčku. No, máš tam to friend, ne? No, jako other friend. Máš to. A tam bys nejde měl mít. Tady, máš účko, tam máš friend, ale ty jsi můj friend. A tam dej invite to group. A už jsem tě pozval. Tak já spíš mu to nasra. No, asi to bude v tom, že až dohrám ty mise, tak potom máš. Určitě to bude fungovat hned potom, co? Přesto no, jasně. Vláčet, to úplně vidím. Fuck! Já najdu tu loď a... Je není tady něco takového jako mapa? No. Zkusá teďka káčko. Zase nic. Jo, mi to prostě ukazuje, že máš taky skupinu svoji. Že? Střílet, já střílet. Ať výrobce se to hry schudnu. Chudni, chudni. Chudni, debil. Padej. Převrátím tě svým Renaultíkem. Fuck. Vyčíká Japonec a začíná něco dělat to. Haťa má haťu a... Je dobrý. Ní kreten. Ale je prostřelný sklo jako jo. Nevězel.
ať schudne. Kdyby jenom trošku popojil, tak by mohl mít svoje auto. Mhm. Fuck, já už si myslel, že to buffy. A ona tam musí. Já jdu na druhou stranu všeho. To hraju s nějakým gunbillem. Kdybych někdy chtěl do Koreje, tak bych chtěl do Gamgamu. Kam? Do Gamgamu. To existuje. To je město, tak pro toho je ta písnička, že? Myslíš, že jsem to řešil? Tak trochu celkem zajímavou, to tam zpívá. Aha. Chudni! Dálka. Schudni. Můžeš přestat opakovat, neustále to slovo schudni? Zdechni. To já potřebuji vystřílet. Hajzr, hnusný padej. Padej. Toto. Jsi měl vyfotit na iPhone, jo? No já to vidím, takže jsem to mohl ukončit, co to na tom. Čekej, jsem mrtný, co to tady je. Já tak jo, tak to už vlastně bude konec. Musím to hned. Tak si mi, tak si mi zatím čau. Čau.